Já vám přeji požehnaný den, vám přeji moc požehnej. Já jsem dneska přijela do vašeho města Mělník, abych vám pověděla dobrou zprávu. Dobrou zprávu o tom, že už je tady někdo, který zaplatil svým vlastním životem za koronavirus a všechny nemoci, které jsou na této zemi, všechny nedokonalosti, všechny hříchy. Je dobrou zprávu o tom, že je tady někdo, který vás bezpodmínečně miluje. A nedávno jsme slavili Velikonoce, kdy byl Ježíš Kristus ukřižován. Ano, je to Ježíš Kristus, který přišel na tuto zem, aby vás zachránil od věčné záhuby. Proč to všechno tak bylo? Je proto, protože Bůh stvořil tuto zemi a všechno, co je na ní, stvořil nádhernou zahradu, která se jmenovala Eden, stvořil prvního člověka, který se jmenoval Adam, vyňal mu žebro, učinil z něho ženu, která se jmenovala Eva. A Bůh řekl Adamovi a Evě, aby si nevzali ovoce ze stromu, že když si vezmou ovoce ze stromu, který byl v zahradě Eden, bude to jejich duchovní smrt. Já bych chtěla tady podotknout, že vlastně Adam s Evou byli jako bohové. Měli boží vlastnosti, žili v boží slávě a vůbec nic jim nescházelo. Ale v té zahradě Eden byl ještě někdo jiný, kromě Adama a Evy. A byl to Satan, který měl podobu hada a začal našeptávat Evě, aby si vzala to ovoce, že když si ovoce vezme ze stromu, bude jako Bůh. Jak už jsem říkala, první lidé byli jako bohové a nic jim nescházelo, ale Satan, ten dávný pokušitel, jak říká Bible, že zloděj přichází jen, aby ničil, zabíjal a kradl. A já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Takže Satan začal pokoušet Evu, aby si vzala to ovoce ze stromu, že když si vezme to ovoce, bude jako Bůh. Nejdřív Eva řekla ne, že si nevezme to ovoce, ale had ji neustále pokoušel, až nakonec si vzala to ovoce, pojedla, dala také Adamovi a ten taky pojedl. V tu chvíli se dostal Adam s Evou do hříchu, to znamená dostal se vůči Bohu, protože Bůh je čistý a svatý, tak nemohl respektovat hřích, který se dopustili Adam s Evou v zahradě Eden. Někdy se mě lidé ptají, proč Bůh, když je vševěroucí a všemocný, proč dal ten strom do zahrady Eden. Je to proto, protože Bůh nám dal lidem vlastně svobodnou vůli se rozhodnout. Tuto svobodnou vůli vlastně dal nejenom Adamovi a Evi, ale i nám všem, který jsme se posléze vlastně narodili. Tím, že vyhnal Bůh Adama, Evu a hada ze zahrady Eden, my lidstvo, lidi jsme se vzdálili od Boha. Je to skrze ten hřích, který udělal Adam s Evou v zahradě Eden. V této knize ve starém zákoně je napsáno, aby lidé mohli mít obecenství s Bohem, museli dávat oběti. Dávali oběti na obětních oltářích, zvířata dávali desetinu ze své úrody, ale takový vztah, jako měl Adam s Evou v zahradě Eden, neměli. Proto Bůh dal desatero boží přikázání a vlastně přebýval bez svatostánku, který byli určeni lidé, kteří tento svatostánek vlastně vystavili a dokonce v tom svatostánku mohli sloužit jenom někteří. Kněží, kteří byli vybráni Bohem a museli vlastně provádět různé obřady, očištění, aby do toho svatostánku mohli vstoupit. Bůh přemýšlel, jak nás vysvobozí z otroctví hříchu. Nechtěl, aby lidstvo skončilo do záhuby, protože věděl, že lidé skrze ten hřích, který se dopustili Adam s Evou v zahradě Eden, se nemohou dostat do nebe. Proto vymyslel dokonalý plán záchrany, jak říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn, spasen. Proto Bůh poslal svého jediného syna Ježíše Krista, proto slavíme Vánoce, proto Ježíš Kristus trpěl, vzal všechny hříchy, koronavirus, všechny nemoci, všechny nedokonalosti na kříži, aby každý, kdo ho přijme jako svého pána a spasitele, byl zachráněn a mohl jít do nebe.
Jediné, co je potřeba pro to udělat, ne chodit do kostela, ne znát Boha, ale je potřeba přijmout oběť Ježíše Krista. Někdy se mě lidé ptají, jakým způsobem. Velice jednoduše. Římanům 10. kapitola, 9. verš nám říká, vyznáte ústy Ježíše jako svého pána a srdcem uvěříte, že ho Bůh přišel z mrtvých, budeš zachráněn. Proto je potřeba, přátelé, přijmout Ježíše Krista jako svého pána a spasitele do svého života a učinit ho svým pánem a spasitelem. V tu chvíli vám budou odpuštěny hříchy a budete mít věčný život. Někdy lidé mě říkají, jaké máte důkazy k tomu, že je to pravda. Já jsem uvěřila v Ježíši Krista před 21 lety. Byla jsem tvrdý ateista, nevěřila jsem Boha, nechodila jsem do kostela, nechtěla jsem nic slyšet o Bohu. Ale až jsem zemřela na zápal plic, což se opravdu stalo, ať mě to Bůh dneska dosvědčí, tak jsem se setkala s tím živým Bohem. Lidé popisují, říkají klinická smrt, velké světlo, tunel, já jsem viděla obrovské světlo, je to pravda. Vnímala jsem hlas, slyšela jsem ho zřetelně, neboj se, já tě zachráním. V této knize knih Biblii 365krát je napsáno, neboj se. A já jsem řekla, Ježíši, jestli ty mě zachráníš, budu říkat, že jsi živý. V tu chvíli mě Bůh vrátil na tuto zem, abych vám řekla, že opravdu on žije. A že existuje místo nebe, které je pro nás připraveno. Že on nezemřel na tom kříži, ale že opravdu stál třetího dne z mrtvých. Česká republika má mnoho významných osobností, ať už to byl mistr Jan Hus, Jan Amos Komenský, moravští bratři a další, kteří kázali dobrou zprávu o Ježíši Kristu až na sám konec země. Tito všichni znali Ježíše Krista. Proto Jan Hus, který vlastně kázal nejen o betlémské kapli, ale všude, kde chodil, i v Polsku a na různých místech, kázal Boží slovo. Kázal učení, které vlastně se zakládalo na učení Jana Vyklického. Všechno vycházelo z této knihy knih. Jan Hus byl vzdělaný a proto chtěl, aby Boží slovo se dostalo mezi nás obyčejné lidi, protože kdysi Boží slovo bylo jenom přeloženo do řeckého jazyka a do latiny. My, jako obyčejní lidé, teď se vás nechci dotknout, jsme tomu nerozuměli. Kdysi toto Boží slovo bylo pouze ve vlastnictví buď to šlechty, šlechticů, anebo katolické církve, ale mezi nás obyčejné lidi Boží slovo vůbec se nedostalo. Jan Hus sám řekl, že pravda vítězí, že má mluvit pravdu a vlastně všechno podkládal pravdu. Česká republika má na naší vlajce pravda vítězí, ale ta pravda je Ježíš. Protože sám Ježíš řekl v Janově evangelium 14. kapitola 6. verš, já jsem cesta, pravda, život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Ještě jednou, Ježíš řekl, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Ježíš Kristus řekl sám, že on je cestou, pravdou i životem. Lidé mě říkají, jsou různé cesty, které vedou k Bohu. To není pravda. On sám to řekl, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Proto je potřeba, přátelé, uznat Pána Ježíše Krista jako svého pána a spasitele do svého života. Já jsem vám zapomněla říct, že před 21 lety jsem udělala přesně to stejné. Můj život se změnil a dnes jsem apoštolem, vlastně pastorem protestantské církve, kdy kážu dobrou zprávu o Ježíši Kristu. Žijí podle této knihy Bible a vím, že opravdu Boží slovo je reálné. Boží slovo nám ukazuje směr, jak žít s Bohem. Proto věřím jedné věci, jako se mi dostalo před 21 lety, že je potřeba, aby lidé slyšeli pravdu, jak kázal Jan Hus. Proto vlastně katolická církev ho chtěla upálit tehdejší, že chtěli vlastně tu pravdu, aby nekázal dál. Ale pravda je taková, že Boha nikdy nikdo nezastavil. A proto Jan Hus nemohl odvolat to učení, který kázal, protože by zapřel Ježíše Krista. Takže proto Jan Hus a další kázali dobrou zprávu o Ježíši Kristu.
nestačí věřit o Ježíši. Je opravdu potřeba se s ním smířit, protože jenom on zaplatil tu cenu, svůj vlastní život. On se nechal ukřižovat na kříži. Opravdu nestačí chodit jenom do kostela, věřit Boha, ale je potřeba mu to říct. Já po tom zážitku, jak jsem se setkala s Bohem, jsem do kostela taky chodila. Neprožívala jsem tam Boží přítomnost. A Boha jsem měla ráda, protože jsem se s ním setkala. Ale pak, až jsem potkala jednoho křesťana, bratra, který vzdal Ježíše Krista, mi řekl, paní, nestačí věřit, je potřeba ústy vyznat Ježíše Krista jako svého pána a spasitele. A já jsem řekla, co to znamená, protože žijeme v době, kdy je mnoho falešného učení, jsou různé sekty a měla jsem strach. Ale on mi řekl, paní, je potřeba, abyste se smířila s Ježíšem Kristem. Nevěděla jsem, co mám udělat, ale ve svém srdci jsem vnímala, že ten člověk má pravdu. Já říkám, dobře, já přijmu Ježíše Krista jako svého pána a spasitele. To jsem udělala a v tu chvíli Bůh vstoupil do mého života. Přišel obrovský pokoj. Kdybyste mě znali před 21 lety, byla jsem úplně jiný člověk. Nekázala jsem o Ježíši, vůbec jsem nemohla kázat Boží slovo. Vůbec jsem nebyla duchovním, neznala jsem Boží slovo. Ale dnes vám můžu říct, že opravdu Bůh žije, Bůh mění životy. Je úplně jedno, co jste udělali za hřích, protože Bůh vás miluje a Bůh je absolutní láska. Věřím, že je potřeba, aby lidé se dozvěděli pravdu, že Bůh není jenom ten, který trestá a je hněvivý, ale Bůh je ten, který vás absolutně miluje a to dokázal tím, že poslal svého jediného syna, Ježíše Krista, který ho nechal ukřižovat za vás, za každého z vás, abyste nešli do zatracení, ale abyste šli na krásné místo, což je nebe. Je to připravený pro každého z nás, jak jsem říkala. Bůh nedělá rozdílu, jaké jste národnosti, co děláte, protože před Bohem jsou si všichni rovni. A proto já vám chci říct, a proto jsem sem přišla, abyste měli stejnou šanci jako já a miliony lidí na celém světě přijmout Ježíše Krista jako svého pána a spasitele. Protože věřím, co říká Boží slovo, co řekl Ježíš, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Proto vám chci na závěr ještě dát 3 otázky, než odejdu z tohoto místa a odjedu z vašeho města. Chci se vás zeptat, víte jistě, kam půjdete, když zemřete? Protože každý z nás musíme odejít jednou z této země. Víte jistě, že vám byly odpuštěny hříchy a dneska, kdybyste zemřeli, opravdu půjdete do nebe. Pokud ne, chci se s vámi modlit, abyste měli jistotu spasení a záchrany. Prorok Izajáš a proroci prorokovali, že on trpěl za nás, že to byly naše nepravosti, které na sebe vzal a my domnívali jsme se, že je ubit od Boha a pokořen, ale on byl proklán pro naši nevěrnost, zmučení snášel pro náš pokoj a jeho jizvami jsme uzdraveni. Proto, přátelé, než zavrhnete tuto zprávu, chci vám říct, smiřte se se svým Bohem, protože Boží slovo říká, čiňte pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. Možná jste slyšeli, možná ne, ale Ježíš Kristus si přichází pro svůj lid, pro svoji nevěstu, pro ty, kteří ho přijmou jako svého pána a spasitele. Ostatní lidi bude čekat velké soužení a trápení. Možná jste si mysleli, že to skončí, ale není to pravda. Je to zapsáno v této knize knih, že přichází doba utrpení, bolesti a trápení, válek a dalších věcí, které se děje už na této zemi. A je to předzvěst toho, že Ježíš Kristus přichází pro svůj lid a pro svoji nevěstu. Proto vám chci dát tuto výzvu na závěr, abyste se mohli přidat křesťanům na celém světě. A až přijde čas a přijde Ježíš si pro svůj lid, abyste se mohli k nám přidat. Nebo každý z nás má určený čas na této zemi. Někdy mě lidé říkají, pastore, ale proč lidi umírají mladí, dítě, starý, proč on si to nezasloužil? Pravda je taková, že mnohdy Bůh vyčlenil nám čas na této zemi a nikdo z nás nevíme, co bude zítra. Proto chci, abyste měli jistotu, až odejdete z této země. Nechci tím říct, že dneska odejdete,
ale chci vám pomoct tomu, abyste se opravdu mohli dostat na krásné místo, který Bůh pro vás připravil, a to je nebe. Ale jediné, co potřebujete udělat, je přijmout Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele a pomodlit se tuto modlitbu, kterou budu za chvíli říkat. Pokud se chcete tuto modlitbu modlit, znovu opakuju, možná jste udělali mnoho špatných věcí, možná ne, ale pravda je taková, k Bohu můžete přijít, jak jste. Bůh vás neodsoudí, přátelé, možná vás odsoudí a odejdou od vás, ale Bůh nikdy. Když němu zavoláte, tak Bůh vám vždycky pomůže. Takže pokud je někdo tady takový a chcete přijmout Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele, můžete se mnou modlit takto. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, odpusť mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví. Pane Ježíši, vstup do mého srdce, vstup do mého života a staň se mým Pánem a Spasitelem. Uzdrav moji duši, ducha i tělo. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého života, že jsi se stal mým Pánem a Spasitelem. Naplň mě svým svatým duchem. Amen. Pokud jste se pomodlili, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho života. Já před 21 lety jsem prožila pokoj ve svým srdci, předtím jsem byla ubitá, měla jsem nervózní, ale pak když přišel pokoj do mého života, tak opravdu jsem zůstal. A lidé, kteří se mnou setkávají, říkají, paní, z vás jde nějaký pokoj a harmonie. Proto vím, že Ježíš Kristus vstoupil do mého života a změnil můj život. Pokud jste se ještě nerozhodli pro Ježíše, nevíte, co si máte o tom myslet, radím lidem, volejte Bohu, řekni Bože, jestli jsi, dej se mi poznat. A pokud jste nestihli se modlit se mnou modlitbu spasení, můžete za mnou přijít, já tady mám pro vás nějaký stanou, můžete se pak pomodlit doma a sami tuto modlitbu. A můžete si být jistí, že Bůh vás vyslyšel a vstoupil do vašeho života. Pak pokud jste se rozhodli pro Ježíše, pořiďte si tuto knihu v Biblii, kde jsem říkala, že 119, 105 nám říká, že svící lampou pro naše nohy je tvé slovo. To přesně. Takže abyste mohli dál pokračovat s Bohem, pořiďte si tuto knihu v Biblii, která byla přeložena do mnoha světových jazyků už dnes. Tak jak už jsem říkala, že jen v jiné době, když si za to lidé pokládali životy, aby dostali se k nám Bible. Dneska, v dnešní době, máme tuto Bibli v různých vydáních a v různých jazycích, takže je možné si ji pořídit. A pak se modlete, protože modlitba je rozhovor s Bohem. A když mluvíte s Bohem, on vám odpovídá. Pokud jste se rozhodli pro Ježíše, pokud ne, tak Bůh je daleko od vás. Záležte ze těch hříchy, jak jsem říkala. A pak si vyhledejte společenství věřících lidí, kteří mají osobní zkušenosti s Pánem Ježíšem Kristem, Otcem, Synem a Duchem Svatým a mají svá osobní svědectví. Já sama jsem prožila různé věci za těch 21 let. Modlila jsem se i za lidi, kteří prožili změnu ve svém životě. Ať už to bylo, buď to přijmuli Pána Ježíše Krista, nebo byli uzdraveni. Já vím, že Bůh je uzdravitel. Mě dal nové plíce, já jsem umírala na tuberkulózu před 11 lety, ale Bůh měl jiný plán se mnou a uzdravil mě, dal mi nové plíce a lékaři, kteří mě snímkovali, protože mám lékařskou dokumentaci, řekli, paní, toto nejsou vaše plíce. Já říkám, ne, nejsou, protože to jsou nové plíce. A oni říkali, pokud bychom nevěděli, paní, že jste prodělali tuberkulózu plíc, nevěřili bychom tomu. Ale Bůh je Bohem zázraku a mnoho lidí se uzdravilo z koronaviru. Viděli jsme mnohá svědectví a slyšeli. Bůh opravdu žije a dělá zázraky. Pokud chceš dnes sem přijít, nebo chcete přijít, já se chci s vámi modlit, protože jsem viděla mnoho lidí, kteří byli uzdraveni, ať už z fyzických problémů, nebo se zlepšili vztahy v jejich rodinách, nebo v manželství. Protože vlastně všichni si procházíme něčím. Pravda je taková, že každý člověk něco prochází. Ale můžu ti říct, že je tady někdo, který ti pomůže, když se mu zavoláš. Takže pokud máte zájem, přijďte za mnou. Já ráda se vám budu věnovat, ráda se budu za vás modlit a budu spolu s vámi věřit, že Bůh vyslyší vás tuto modlitbu.
a věřím, že budete mít osobní zkušenosti, stejně jako já, a miliony, miliony lidí, kteří přijmuli Ježíše Krista jako svého Pána Spasitele. Jinak vám děkuju za pozornost, Bůh vám žehnej, přeji vám krásný zbytek dne, užívejte si hezkého počasí, ale no, já věřím, že každý z nás už jsme rádi, že máme pěkné počasí, sluníčko. Takže mějte se hezky, hlavně mějme se rádi, protože Bůh je láska a to dokázal tím, že Ježíš Kristus za nás zemřel, když jsme byli hříšní. Takže Bůh vám žehnej, krásný zbytek dne.